Dobrý den. Dobrý den, vážení přátelé. Ivane. Pardon. Dobrý den, vážení přátelé. Já vás tady vítám na dalším pátečním setkání. Jako tradičně na úvod vás poprosím o 20 korun na prodané mixerský, kdo jste nedali, samozřejmě můžete dát i více, pokud chcete. I dnes máme k neformální části diskuze zamluvenou restauraci Café Campus, kam se přesuneme po přednášce a diskuzi. No a ještě dovolte, abych vás pozval na zítřek od 16 hodin v čajovně Šamánka se bude konat Ateo Talk. Akce, kterou pořádají ateisté České republiky. Budou tam 4 kratší, asi půlhodinové přednášky. Jedno z nich bude mít taky mimo jiné tady Jelena. A já už nebudu zdržovat a rád bych tady přivítal našeho dnešního přednášejícího, kterým je pan docent Karel Malínský. Jenom bych chtěl ještě říct, že asi hodinu bude přednáška a poté bude následovat diskuze. Já vás poprosím, abyste do té přednášky pokud možná moc nevstupovali, až potom bude diskuze. Tak prosím. Ano, děkuji a budu vás prosit, abyste co možná do té přednášky vstupovali. Za prvé a za druhé, aby potom při té diskuzi netekla krev, jo? Ale to asi je samozřejmě tady. Takže přednáška je trošku netradiční v tom smyslu, že ze standardní přednášky má nakonec vyplnout nějaké poučení. Tady to poučení bude řečeno hned. Jo. Prosím, pak nebude přestávka, aby nikdo nemohl odejít, ale to je poučení jedno nebo dokonce vlastně dvě. První poučení, že člověk nemá být líný, že nemá být pohodlný, nemá se snažit ulehčovat práci, protože pak to někdy špatně dopadne. A to druhé poučení je, že vždycky někdo, kdo za všechno může. A ten někdo dokonce tady mezi námi. Je to genius loci tohoto místa, tohoto nádherného místa. Když jsem tady předčasem byl pozván k přednášce o barvách a fyziologii vidění, tak mi to tady zaujalo, že jsem hned na místě zatoužil tady přednášet ještě někdy. A požádal jsem organizátory a hned jsem jim nabídl téma s daným názvem o právě fyzice, pardon, o vědě v době barokní. A oni mi laskavě vyhověli. No a ta přednáška má název takhle. Oni mi laskavě vyhověli a ta Lenora spočívá v tom, že jsem tu přednášku už měl hotovou. Že v roce 2001, či před 14 lety, jsem měl přednášku v rámci akce Sláva barokní Čechie. To byla velká výstava ve jízdárně Valštinského paláce, byly tam koncerty, divadelní představení a přednášky v sálku právě nad tou jízdárnou, taky takový hezký sálek. A tam té přednášce jsem si právě zvolil název Tradidi Deus Mundum Disputationi, neboli a Bůh předal svět k disputacím, dneska bychom asi řekli k diskuzím. A je to barokní téma, barokní přímo obraz, přímo tady odsud, takže proč ne, představuje se být samozřejmým, že tedy to opráším a budu mít zprávu, budu to mít jednoduchý. Leč rok 2001, nebo rok 2015, nebo rok 2001, mezitím se objevila celá řada užitečných, poutavých, přesných, fundovaných publikací. To, co tenkrát v tom roce 2001 mohlo být zajímavé, tak to už bylo trošku opakováním, takže jsem musel hned vymyslet něco jiného a přinejmenším pozměnit, zúžit téma, které tedy, jak tady bylo řečeno, je, jak toto místo časoprostoru co dalo toto místo časoprostoru pro světovou vědu. Prosím, pod pojmem věda mám na mysli vědy přírodní, především to, co je v té sekci věd o neživé přírodě, je v tom matematika, je v tom fyzika a tak dále. A je to skoro přesně to, co se skryje s pojmem matematika ve
v Klementínu, a která si nazývala Mathesis, která v sobě zahrnula právě i ty oblasti fyzikálních a jiných věd. Takže takhle to bylo nalinírováno. A začal jsem to pochopitelně tak znova od toho sloganu. Není to žádný slogan, je to citát starozákon, jak si každý snadno přes dvě kliknutí může najít. Z Vulgáty, z knihy Kazatel, verš 3.11. A proto je možné, můžeme jít za některým z oficiálních překladů. A takže jsem se podíval na překlady a v tomto okamžiku kadet Bigler zvolal, emigrárně přítomný, zval Gotteswillen stimmt nicht. A prosím, ten překlad, že v tom vulgátním typu, v tom textu z Vulgáty je ano, že skutečně Bůh stvořil, předal svět k disputacím, ale v těch předech dalších to není. To není, ještě jsem se díval do anglické Bible, do německých dvou překladů, do synodního překladu ruského. No a požádal jsem teologa o vysvětlení a říkal, vysvětlení je ten, že Poustevník Jeroným, autor překladu právě pro ten folk římský, pro to Vulgáta, on nebyl Říman, on byl dalmatinec, bychom dneska řekli, a uměl dobře hebrejsky, ale latina nebyla jeho silnou stránku, ale zde prý se jako i poměrně měl jiná znění. A že teď dokonce ten překlad jako neovulgáta je takový, že tam ty disputace nemá. No, takže co s tím? No prosím, on to vypadá příznivě. Vezměte si, oni pochopitelně tady, ano, budeme hodně hovořit o jezuitech, kteří tady vlastně Klementínu založili a po naprostou většinu té vytčené doby těch dvou století zde byli a provozovali. Oni pochopitelně hebrejsky uměli. Ještě uvidíme, že právě učitelé matematiky často měli hebrejsky ještě lépe, měli dispozici originální. No a tím, že když vytkli si právě ten možná nepřesný překlad o těch disputacích, no to znamená, že asi že by se tady dali ty disputace provozovat, že ano. A dokonce ještě všimněme si, kde kniha Kazatel je dost, asi můžu říct, pesimistická. Není rozhodně nadějná, není to žádná radostná zvěst. Je to i na tomto verši, že člověk nevystihne. Bůh dělá něco, dělá to dobře, samozřejmě, ale člověk to nevystihne, nezvládne od počátku do konce. Čili vyznívá to pesimistické, tedy se z toho jenom vzala ta optimistická část. No. Tak proč ne? No. Podívejme se, a teď se podívejme na jaksi místo činu. Toto je nástropní malba, ještě jedna věc. A řekli jsme o matematice, že to bude skryto pod názvem matematika. No prosím, jsme na místě, kde jsou dva matematické sály. Bylo zde matematické muzeum, tady máme astronomickou věž. No kde jinde provozovat to, než právě tady. Asi nenajde se na světě prostor, kde byly dva matematické sály, starý a nový. Čili toto je ze starého matematického sálu, ten nápis tadyhle. To je není dobře čitelný. No koho tam máme? Tady ta dáma. Ta dáma jununských tvarů, to je astronomie, ta se to taky týká. Tam vzadu máme matematiku, geometrii. Tady je gnomonika. No to půjde takhle. No, gnomonika, či tady jsou představitelky v úvabných tvarech různých věd, a jsou mi nejkrásnější. Tady máme hyparcha,
tady máme asi Pythagora, tadyhle ti dva pánové, to ten přímo současník, že jo, vidíme, že má měděný nos, to je Tycho Brahe a hovoří s Ricciolim, což je, byl v té době jezuita italský, taky zabýval se astronomii, astronomickou věž máme tam pozadí. V novém matematickém sálu, který byl vyzdoben asi o půl století, později máme aplikace. Máme tady ty puty, že, ty anděličky, taky jeden zkoumá dalekohledem, tady pracuje s vývěvou, tam zase má nějaké zařízení mechanické. Všimněme si. Jo, děkuju. Jo, svítí, ano. Ano, všimněme si toho nebe, to je vlastně Brunovsko-Descartovský vesmír. Jsou tam hvězdy, okolo nich jsou planety, jsou tam komety, tady vlétají, že tady létají komety po parabolických dráh, čili vše je připraveno těm disputacím. A ano. To je pohled na nový matematický sál a ten je podobně jako ten starý, je tady vyzdoben v těch výbězích kledebních, jsou tam systémy, dneska bychom řekli planetární a zobrazení zatmění slunce a měsíce. Totéž je prakticky v tom starém matematickém stálu. Čili ta zobrazení planetárních soustav jsou tam vlastně 2x4, čili tak celkem 8x. To vypadá divně, že jo? Jako kdybychom měli cestovního průvodce, kde byly 4 různé mapy. Jo? No. Takže jakým způsobem se z toho dostat? Rovnou si připojíme své jméno jezuitů, už tady padlo a je třeba si říci, že to nebyla to vědecká společnost. Dokonce to nebyl ani školský řád. Jezuité byl řád misijní. Čili ta výuka a věda, kterou tak přirozeně se nám zdá, že z toho vyplyne, ta tam byla až vedlejším produktem, prostředkem, nikoli cílem. No, takže cílem tady, prosím, ta fotka je z takzvané staré techniky z Karlova náměstí, je to pohled na kostel svatého Ignáce a postava tam ve štítě je Ignác Loyoli a jeho heslo Ad majorem Dei gloriam. K větší slávě Boží. No. Když jsem zpracoval, snažil jsem se právě vyjít, protože to téma polarizuje do posud, jo? Ale krev tady snad nepoteče, ne? Jo? Do posud polarizuje společnost, málo kdo se na to dívá, sine ira et studio, čili bez zaujetí, takže jsem to pro tu kompenzaci dělal, takže jsem čerpal jednak z literatury nejezuitské a jednak literatu jezuitské, kterou vřele doporučuji si prostudovat. To jsou v roce 2006 k 450. výročí založení vstupu jezuitů na české území. Byla zde velká konference, z toho dva silné sborníky, která v podstatě udává současný a historický pohled na historii a účinnost jezuitů v Čechách. Bojíme jezuitika. No, rovnou řeknu, dámy a pánové, vrátil jsem se do mládí, do svých mladých let a denní učtení Rudého práva. V řadě případů je třeba to číst jako newspeak. No, je tam třeba hledat mezi řádky. Tam jsou úžasné věci. Tam třeba se říká právě v historii právě
tady Karlovy univerzity, jezuická kolej byla potom přičleněna, psala se části Karlovy univerzity, se říká, že její převzetí Karlovy univerzity jezuity v roce 1620 proběhlo hladce. No, rektor, předcházející rektor Karlovy univerzity, doktor Jesenius, by na to měl jiný názor, nemohl přijat a tak dále. O tom jsme nakonec mluvili už minule. Čili jsou tam řada věcí, které je třeba tím způsobem předpatnáctovat tak a mít toto na paměti, že se jedná o tu větší slávu Boží. Zatím ještě to použijeme. Tak. Jedná se nám hlavně z toho jezuitského školství o pochopitelně školství vysoké, o ten nejvyšší stupeň, kdy doktorandi, diplomanti, disertanti ano, zakončovali zpracováním toho, co tomu člověku dneska bychom řekli obhajoba, a nechali s tomu vypracovat takzvané univerzitní teze. Svého času to byla senzace, když se ukázalo, že tady existují takovéto tisky. Typicky jedny z nich je právě tady odsud z Klementína. Teze na námět Panna Marie Bolestná z Krupky Bohosudová, to je pod Krušnými horami, jako královna sadu svobodných umění. Tak. A tady právě ze tom zobrazení jsou různá svobodná umění jako osoby alegorické sázející a pěstující stromky. Největší to je ten porfirijův strom filozofie a to všechno je zaklenuto tou větší slávou Boží, v tomto případě tedy té panenky Marie z Krupky, tam byl nějaký zázračný obraz. Či ukazuje se, že problém, který tady může být a je právě v tom nedostatku svobodného bádání. Svobody bádání, kde to všechno má měřit nějakému cíli. Mimochodem pro doktorandy jsou tady nějací diplomanty, by bylo příznivou informací, kdyby to bylo tak jako tenkrát, protože tenkrát ten diplomat neodevzdával práci, ani nepsal, to psal většinou ten profesor, ten vedoucí, a on jenom odpovídal na některé otázky. Tak. Takže máme ty meze vědeckého bádání a můžeme se podívat na, můžeme se začít nějakým podívat chronologicky na ta dvě staletí. Začneme asi nějakým prologem, počátkem té doby, čili kolem roku 1600. To byla slavná doba tady. Byla doba rudolfínská, doba rudolfínských matematiků. Tady zmíníme aspoň dva z nich. To byl Jošt Birgi. Pánové, zná někdo jméno Jošt Birgi ve spojení s matematikou? To byl objevitel, vynálezce, otázka, jak to pojmout, logaritmu. Mimo jiné, on byl astronom tady, ale mimo jiné si byl autorem právě arithmetické geometrie, tedy je progres, v té knize jsou logaritmické tabulky. No proč? Pro ty výpočty, které se zde v Praze, hned za rohem, Kepler bydlel vlastně hned přes ulici, no, i když asi pracoval na hradě, se provozovaly výpočty drah planet, to je stále přepočítávání souřadně transformace, jsou tam kvadratické funkce, odmocňuje se, násobí, dělí. No a na to právě ty logaritmy, které to převádí na sčítání, odčítání, jsou ideálním způsobem vhodné. Čili pracoval zde Jošt Birgi, pracoval zde asi slavnější ještě Johannes Kepler, ten bydlel tady vedle. No, byli zde a zde již skoro 50 let probíhala činnost jezuitské koleje staroměstských jezuitů. Prosím, tady hovořil jsem o tom dvojím přístupu. Tady vidíte v literatuře, řekněme A, tam vidíte zmínky o tom, že byly styky, že byly kontakty mezi rudolfovými matematiky
a učiteli koleje. Ale straně B se konstatuje, že žádné literární podklady, nikdo už nežije z pamětníku, žádné literární podklady tomu nejsou. Že není zmínka ani ze strany tady učitelů koleje, ani ze strany rulofinských matematiků. Takže asi kontakty k tomu asi tady žádné nebyly. Nevadí, to byla jenom předehra, pojďme na tu vlastní, na vlastní téma přes ulici zpátky sem Clementinum. A hned, prosím, o dějinách vývoje Clementina nemusím tady hovořit, protože předpokládám, že je to známo, není to nakonec proto důležité, důležitá pro nás jsou fakta. Je tady jeden velice Clementinská kolej měla to štěstí, že hned brzo po jejím založení, prakticky by to byl druhý nebo třetí představení koleje, byla významná osobnost Rodrigo de Ariadga, filozof a teolog. U toho se zastavme na chvíli. On byl především filozof, jsem nebyl matematik, to ne, ne, ale v rámci filozofie se zabýval i takovými složitými záležitostmi. A řekněme si hned rovnou, to, co jej zaujalo, bylo ne počítání s čísly, ale pojem nekonečná. Pojem nekonečná a pojímání nekonečná. On probíral, prosím, o nekonečnu se hovoří už v Aristotelu, už se tam dělí to nekonečno co do kvantity, co do velikosti. A on rozvíjel tuto teorii, no a za nekonečno absolutní, no to byl pro něj Bůh. Či proto se zabýval právě tak otažitými pojmy, jako je nekonečno. A byla to hlava otevřená, byl přístupný jiným názorům, což byla spíš výjimka než pravidlo v těchto zdech. A například ten jeho kurz filozofie byl psán, nebo to vyšel, v době druhého Galileova procesu. A to byla doba velice žavá, co se týká toho posouzování objevů. No a Ariaga tady dokonce si opakoval jeho experimenty. Tamhle je vidět kupule kostela svatého Klementa. Všechno máme tady na místě. Kdy Ariaga se chtěl přesvědčit o tom, jak je to s rychlostí pádu těles, jak správné je Galileovo tvrzení, že těžká tělesa padají stejně rychle jako lehká. Vylezl, jak říká, ad cupulam templi nostri pragensis, to kupule našeho kostelíka, našeho kostelu. Prosím, on mohl, protože v té době zrovna se ta Lurágova kupule stavěla, dost možná, že tam ještě vylezl na lešení, prostě tam tu házel kamínky a přesvědčoval se. Uvidím, že to byla spíš výjimka než pravidlo, či tato hlava otevřená. Ale podívejme se ještě dál k tomu kruzu filozofiku. Ten má v úvodu kouzelnou pasáž, kterou pak cituje Vopinka, cituje se leckde, stojí tady za přečtení. Říká, že i dneska máme svých pět smyslů, těm tě, milí čtenáři, jistě nemusím přesvědčovat. Rozum ze světa nezmizel po smrti Platona či Aristotela. A když si už kurz přečteš nepředpojatě, potvrdíš si některé závěry, o níž pochybovali bylo dříve takřka rouháním, vychází z tak chatrných předpokladů, že se budeš muset divit, jak se jim mohlo tak mnoha staletí věřit. No. Což je úžasné čtení a svým způsobem je to i objev vědecký. No. No. Ještě předtím tam hovoří, je třeba se odrazit od starých názorů, že nesmí se čtenář nechat překvapit tím, že ty názory budou příliš nové, či pozbuzuje právě k té vědecké odvaze.
proč to tak zdůrazně, že stojí za to podívat se na jiný kursus Philosophicus. Je pravda extrémní trošku z druhé strany. Od španělského jezuity Losady ze Salamanky je, jak vidíte, o 100 let pozdější, nebo pozdější, a tam říká o Koperníkově systému, ještě k tomu přijdeme, říká, že třeba, že nemůže být důvody čerpanými z rozumu snad usvědčen z nepravdy, přesto je nutno jej naprosto zamítnout. No, čili ten postoj, tady ty rozdíly v těch postojích jsou naprosto, naprosto zřejmé. A ještě, abych doložil, že toto by, to bylo in, že to bylo v rámci doby, tohle to je jako pasáž vyňatá právě z těch materiálů, to je z roku 1730, takže je třeba držet si Aristotelovu filozofii, naprosto se jí držet. A dokonce, jestli si to přečtete, kdo se odklání nebo tajnými oklikami vnáší jiné neuvěřené zásady, ať takové vyloučí z úřadu vyučování. A je ono to, nebyla úplná legrace hlásat něco nového. Taky Ariaga si dokonce vymluvil přímo v Římě na papežovi svolení, že se tady koperníkovské učení jako alternativa může vyučovat. Možná se budeme moct vrátit ještě k těm sálům. Tady. Vraťme se tady k tomu novému matematickému sálu, tom starém je to podobně. Vraťme se tady k tomu, k těm systémům. Prosím, tady jeden z nich je systém Ptolemajův. Jak vypadá Ptolemajův systém? Že slunce uprostřed, pardon, země uprostřed, okolo kouří měsíc, pak Venuše, Merkur, pak je slunce, že to jsou ty vnitřní planety, pak je Jupiter, Saturn, pardon, Mars, Jupiter, Saturn, že těch sedm planet, a potom je sféra stálic. Systém Bráheho, druhý. Prostě někdo by řekl, že logicky asi by tam měl být systém Keplerův, který už má eliptické dráhy, ale z praktického hlediska pro kreslení excentričnosti těch drah, ty excentrici jsou malé, či graficky by vypadal stejně. A kromě toho Kepler byl protestant, takže o něm se tady nesmělo mluvit, teď už ano. No. Takže byl to systém Braheho nebo Tichona Brahe. Ten je, prosím, to je Koperníkův systém. Jo, Koperníkův systém je tak, jak jej známe, že ano, to nebudu se zmiňovat. A Braheho systém je Koperníkův, který má jako střed Zemi. Země okolo ní krůží slunce a okolo něj planety. Proč ten krok zpátky? Prosím, řekněme si tady k tomu. V tom je kus experimentální vědy, kus experimentální hledání, hledání paralaxy. Pohyby jsou relativní. Pohyb dvou těles nebo více těles se z hlediska jednoho jeví, pochopitelně jinak z hlediska druhého, a pořád se bude jednat o ten týž pohyb. Jak poznat, co z toho, co se točí okolo toho? No, porovnání s tím, co je stále se stálicemi. Či proto, a to tady dělá, ne tady, ale dáme na kopečku, dělá, a předtím v Uranienborgu, dělal Tycho Brahe, že se pokoušel změřit, jak se mění, nebo jak by se měnila poloha úhel, potom je vidět ta či ona hvězda v průběhu denní, či spíš roční doby. Tomu se říká denní nebo roční paralaxa. No, nenaměřil nic, naměřil čistou nulu. Je to proto, že jeho přístroj, uvidíme tady, měli přesnost, no, uvádí se, že do jedné úhlové minuty, což mohl a nemusel dosahovat, v ideálních podmínkách jedna úhlová minuta, no a ta paralaxa, pánové,
Proxima Centauri, jak je vzdálená. No, 4,5 světelného roku. Na parseky je to, je to asi 1,5 parseku. Parsek je vzdálenost, kterou má hvězda, která má paralaxu právě jednu úhlovou sekundu. No. Čili to, co, to, po čem Tycho Brahe toužil naměřit, bylo minimálně o dva řády dál pod jeho rozlišovací schopnost, jeho, prosím, neteleskopických přístrojů. Čili proto, jako správný vědec, usoudil, že teda to bude asi tak, jak jsme tady řekli, že ta Země tady až na tu rotaci, jo, že asi v tom středu vesmíru bude. Oni se již nedovedli představit ty vzdálenosti, když je pravda, že mohli svým způsobem, kdyby vzali v úvahu, že Slunce je typická hvězda, což je, a zkusili si přepočítat svítivost, byla by to šílená extrapolace, a potom by se dostali do toho, že ty vzdálenosti asi budou delší, než to předpokládal. A nicméně takto Tycho Brahe ti nechtě považoval za svou vědeckou čest mít ten systém tak, jak je, tedy to znamená geocentrický. Takže 1, 2, 3. No a čtvrtý právě systém, který tady je, tady ho zrovna máme, systém Riccioliho, ten je zase geocentrický, okolo je sluníčko, tady je vidět, a okolo sluníčka se pohybují ty vnitřní planety, to znamená Merkur, Venuše, a ty vnější, Mars, Jupiter, Saturn, se pohybují zpátky okolo Země. Čili je to systém, který je pochopitelně hybridní, pochopitelně nesprávný, protože není problém její měřením, tam nejsou třeba úhlové sekundy ani minuty, no. Stačí jenom určitá trajektorie, je zřejmě nefungující, nicméně měl generální posvěcení. Čili proto je tady uveden. Oni to byli totiž neustále dobíhání experimentálních dat. Podívejme se tady na zatmění měsíce, zatmění slunce. Oni označují krásným názvem, že je to zatmění Terre, eclipsis Terre, zatmění Země. Svým způsobem je to pravda, že udělá se tady zatmělý flek, ale zase se jedná o tom, že slunce, ostatně Bůh, jak známo, stvořil jenom tři konkrétní předměty jmenované, že, v knize stvoření. Jo. Zemi, slunce a člověka. To ostatní bráno hromadně. No a slunce teda bylo považováno za něco tak dokonalého, že například byl velký spor, prosím, ten se netýkal tady Klementina, spor o sluneční skvrny, že Galileo přišel na sluneční skvrny, potom byla otázka napřed, že to není možné, a poté byl spor o tom, kdo byli to příslušníci italských jezuitů, kdo je viděl jako první. No spor skončil kouzelně, protože potom bylo to velké Maunderovo minimum, potom 40 let skoro na slunci nebyli vůbec. No, tak. Čili jednalo se o, nebo to, co tady říkáme, ukazuje jasně, vymezuje, jak se mohli tady ti jistě inteligentní a pilní učitelé a jejich talentovaní a motivovaní žáci, studenti, kde se směli a mohli pohybovat. A fakticky to vypadá, to bylo tak, že tady se zpracovávali znovu a znovu zatmění měsíce, zatmění slunce. Určovala se, a to poměrně pozdě, poloha observatoře. Každá, když jsme tady u té astronomické věže, každá hvězdárna začíná tím, že zjistí svou vlastní polohu. Teď se to dělá přes GPSku, nebo jiným způsobem, dřív se prostě měřilo, že přes cirkumzenitál, měřila se v souvislosti s porovnáním času a úhlu slunce, v poledne se určovala poloha. Tady se určovala, ale opakovaně byl tady prostě pohyb a nikoli pokrok. Čili ta témata byla omezena, no a
možná protože jsme v zemi Josefa Švejka, tak aspoň podle údajů, které jsem prosím neověřoval. Prý témata těch prací byla vybírána tak, aby tam bylo zřetelně vidět, že by autor chtěl jít někam jinam, ale že nemůže. Relato refero. Tak. Ale vraťme se těm počátkům k Ariagovi. Tak. Ariaga, jeho pohled na nekonečno, prosím. Ariagem se zabýval Vupěnka, profesor Vupěnka Petr, letos zemřelý, ve své knižce o vyprávění kráse novobarokní matematiky. A má tam takový úžasný postřeh, že se Ariaga dívá občas na svět božíma očima. Zajímá, jak Bůh vidí reálný svět. A úžasný je tento pokračování Vupěnkovo, že Ariagov přístup je vlastně mnohem vědečtější než přístup přírodovědců. Protože ty, které vede Bůh, jsou skutečně v pravém slova smyslu. V řadě případů, že to, co vidíme, je jenom zdání. Je to podobné filozoficky, tak je. Ještě možná jednu zmínku, která taky je tady z Vupěnky a taky souvisí s tím newspeakem. V životopisech Ariagy se píše, že se vybíral někdo, kdo by do té temné a barbarské Prahy zajel, až se uvolil k tomu Ariaga a převzal tady tu činnost a vedení té koleje. No prosím, na to není pravda, že jezuité, kteří měli k těm třem slibům řeholním, čistoty, poslušnosti a chudoby, že měli speciální slib poslušnosti papeši ve věcí misií. A toto byla misie. A on ji splnil skutečně s plnou pílí a vehemencí. Tak. Jenom stručně k tomu pojmu nekonečna. Kolega Zamarovský sice o tom neví, ale během nějaké doby určitě tady bude povídat o nekonečnu, protože o něm právě dopsal knížku a chodí se to sem. Jo. Prosím, Ariaga neznal, neměl pojem ležaté vlnovky, nebyl matematik, ale znal, že když se k nějakému číslu, třeba G, jako Gloria, když se přičte kladná veličina, tak se zvětší, že ano. Ale pro nekonečno, když se k nekonečnu přičte konečné číslo, odečte, tak nekonečno zůstává stejné. A při svém intelektu a při heslu, které je tamhle z druhé strany právě na sochařském zobrazení právě zakladatele řádu, si uvědomíme, že vlastně ad majorem dei gloriam, dělat něco k větší slávě Boží, je svým způsobem rouhání. Tím by znamenalo, že ta sláva Boží není nekonečná. Z hlediska lidského, ale právě z hlediska Božího, který vidí aktuální nekonečně, který vidí celé, kompletně, nikoli tak, jak my postupně přicházíme třeba do přirozených čísel, tak pro něj to pochopitelně rouhání není a jeho pohled je rozhodující. Takže Ariaga. Řekli jsme si, že ta matematika, to mathesis, bylo rozšířeno. Prosím, to, co se učilo zde, když se na to podíváte, ta aritmetika, geometrie, astronomie, hudba. Prosím, to je to vlastně pozdně vrcholně středověké kvadrivium. Po triviu, triviální věci, potom přišlo kvadrivium, kde jsou tyto v podstatě matematické nauky. Ta hudba, to je nauka o hudebních intervalech. To jsou platonské,
poměry z malých celých čísel a podobně. Či toto kvadrivium tady bylo ještě doplněno o povídání o zrcadlech, o čočkách, o konstrukci hodin. Tady na Klementinu asi 16 slunečních hodin, tady je přímo přehodinováno. No. Dokonce jsou tady hodiny, byly tady hodiny na severní straně astronomické věže, to už nebyly obnoveny, ty ukazovaly prostě jenom v létě pár hodin. No. No. Prosím, ta architektura Militaris, to trošku souvisí s tím čtením mezi řádky, k tomu se vrátíme za chvilku. Řekněme si, jakým způsobem byly dotovány, obsazovány funkce učitelů matematiky. Existují solidně vypracované seznamy učitelů tady na Klementinu a jejich předmětů. Tak, a tam je zajímavá věc jedna. Ve statisticky významném počtu případů je tam dokonce skoro typickém situace učitele, který přijde jako mladý, učí matematiku zpravidla 2 roky, někde jenom 1 rok, a pak po zbytek své kariéry učí hebrejštinu. Čili z toho vypadá, že prostě obsazovali výuku matematiky a podobných předmětů ty učitele mladé, aby se doučili, protože hebrejštinu se nemůže naučit jen tak. Jo. Čili ta váha, která se tady kladla, není ani nemohla být, že ten účel byl jiný. Byla jiná, než jak bychom to viděli. Dokonce někdy v některých letech ani to místo učitele matematiky nebylo obsazeno. Tak. Astronomie tedy. Z astronomie, máme tady astronomickou věž, na medailích máme tady, jsou je zobrazena. Dochovaly se zde v Klementinu právě ty přístroje. Prosím, to je sextant zmíněno Justa Birgiho. Toto je sextant, to je slavný přístroj, který konstruoval Erasmus Habermehl, což byl nejslavnější konstruktér astrolábů a takovýchto přístrojů. Čili to jsou ty velice přesné přístroje doby tichonské. No. Nicméně v té době, která se nás týká, už byly pochopitelně, jak se to říká, morálně zastaralé. Už se pozoroval pomocí dalekohledů. A ten správný způsob byl dalekohled umístit na sextant nebo kvadrant, který má větší rozsah, a pohybovat tím, čili měřit nejenom pozorovat hvězdy, ale měřit právě úhly, což teda pomocí dalekohledu se na ty zlomky, minuty dostalé. A ty se tady nedělo po celou dobu, která nás zajímá. Pater Klein, který tady byl konstruktorem velice krásných hodin, viděli jsme na tom obrázku v tom novém matematickém sálu, ten se pokusil, existuje dokonce ten nedodělek a kvadrant, který byl vybaven dalekohledem, ale práci nedokončil, či používat se nedá. Či ta astronomie tady, jak jsme se tady řekli, už nespočívala na přesném pozorování, ale na opětném pozorování měsíce, hvězd a tak. No. Tak. Byly zde například jedno pozorování, dělali společně s Athanasem Kirchrem v Římě, že byli v kontaktu, ale prostě byl zase takový ten pohyb, nikoli pokrok v klementinské astronomii. Až potom se podíváme, se Šteplingem přišly nějaký krůčky dopředu. No, to je ten obrázek tady z toho matematiky. To je přímo vlastně tady vedle nás to nového matematického sálu, tady máme to putíka, jak pozoruje, ale chtěl bych tady upozornit to, že tady je celá řada přístrojů. Jo, byl to malý, který to tady
kreslil, pochopitelně bral to z materiálu, z toho, co se zde v Klementínu dělá nebo dělalo. A tohle je takový typická ukázka, tady ten obrázek je, půjdeme dál, tady ten obrázek právě z traktátu patra Flašnera, psáno v Praze, o fyzikálně experimentální traktát o vzduchu, o pneumatice, tady hodně dělali právě pneumatiku a či nauku o plynech. Ale třeba si připomínat, že v té době například už byl Boyle, známe Boyle Mareltův zákon, že stojí mezi tlakem a objemem, už byl Boyle 50 let po smrti. Či to se tady dělo, to byla opakování demonstrace a podívejme se na to. Tohle toto znáte, že jo? Co je to tohle? To jsou Magdeburský polokoule, Otto von Guericke 1640 asi 40, no 50, či opět 100 let starý experiment se tady opakoval znovu a znovu, tady to dávali do vakua, tady no, vyvažovali laboratorně v laboratorním měřítku, kolik to unese, čili staré experimenty, tady jsou experimenty zase s vakuem, ano, tady je balónek, vyvažování, a tohle to vedlo k cíli. Tady se takovýmto experimenty se dá zjistit, kolik váží vzduch, jaká je hustota vzduchu. Tady měřili, ne, že by to byla novinka, ta číslo bylo k dispozici, pochopitelně několik jednotkách SI, ale rozumějších jednotkách tehdejších. No a co tady na tom je? Je asi centrální, když jsme takový nešťastný číslo 13. Toto je návrh že lodi, vzducholodi, která měla být, měla se vznášet tím, že tady měla čtyři koule, z nich byl vyčerpán vzduch. A prosím, Flašner tady uvádí výpočet, dokonce správný. Počítá, jaká by měla být stěna koule, uvádí to z nějakého kovu, ale ty hodnoty jsou rozumné, těch hustot, jaká by měla být stěna koule, aby po vyčerpání se vznášela ve vzduchu, aby kompenzovala váhu té koule. Výpočet má správný, ale za A nepočítá s tím, že tam ještě by to mělo něco nést, nějakou tu konstrukci, oni říká, že je dřevěná, a zejména není to původní. Není to původní, toto je, myslím, že to ještě mám. Ano. Toto je zase z skoro 100 let staré disertace zdejší. To je tohleto, to je to zařízničko, to je to ještě ten ptáček, no to má korunku. Jo. Ale která zase není původní. Vychází to z práce Patera Lany z neapolské koleje jezuitské, která byla předtím. A co je na tom půvabné, že Flašner tady říká, tady se prokázána spolehlivými pokusy. No pochopitelně prokázat se nemohla, protože když si představíte ten přetlak, tak i když se v té době byla vyrobitelná folie, byla vykovatelná, ale nevydržela by přetlak nižšího vzduchu. Čili nic, ale přesto se v té tezi říká, že věc je prokázána. Takže to je provozování různých. Tady máme tu vývěvu Antlia pneumatika, že pneumatický stroj. No. A už vlastně přicházíme k tomu třetímu objektu, který jsme si řekli, že se s tím budeme zabývat už k matematickému muzeu. To matematické muzeum pražské, klementinské, bylo děláno po vzoru právě Kircherova muzea Kircheriana v Římě. Obsahovalo spoustu přístrojů, spoustu minerálů, obsahovalo přírodniny různé, obsahovalo i přírodně, řekněme, exotické, protože
členové řádu, řekli jsme si, že jezuité jsou misijní řád, jezdili hodně. Uvidíme tady, kdo se dostal kam do krajin, do Japonska, do Brazílie a pustili se materiály. No a když už při této zmínce je třeba říct, že tady najdete třeba zmínku povídání o tom jezuitském matematickém muzeu. Podiv, jak to, že se zde zabývali tou mrtvou přírodou, ne tou živou, když tam měli tolik těch exponátů. No prosím, čtenáře Ericha Fromma asi budou na to vědět mít odpověď. Tak, ale bychom pokračovali. To byl jeden z přístrojů, který se tady používal. Jiný, ano, a to souvisí s těmi cestami misijními. Toto je přístroj, který navrhl Augustin, tuším Štancel, který tady začátkem 18. století nějakou dobu pobýval a potom, prosím, 50 let žil a pracoval v Brazílii. Na základě jeho náčrtku tam ten stroj, no, co pak to asi je? Perpetuum mobile. Prosím, myšlenka perpetuum mobile nebyla špatná, že není perpetuum mobile realizovatelné, to se, že platí zákon energie. To byla otázka až další doby. Toto si vlastně, čili konstrukce perpetuum mobile byla plně korektní. Jezuité nebyli jediní, co stavili perpetuum mobile. Například Komenský měl taky velký zájem perpetuum mobile, kdybychom možná v diskuzi se na to taky dostaneme. No, taky to má určitou souvislost. Čili stavět perpetuum mobile nebylo nesmyslné. Tento stroj tady byl sestrojen a dokonce byl provozován, jo? Byl předváděn, jak funguje, on určitě nějakou dobu chodí. Že? Teče voda, ta je pumpa, která to pumpuje nahoru, teče zpátky a tak dále. Čili funguje. No a prosím, mělo to zřejmě velkou publicitu, protože ten je zachován dokonce ve dvou grafických formách, jednak v měděritu, jednak v dřevořezu. A na tom dřevořezovém výtisku je uvedeno Antlia Pragensis, že je to pražský stroj. No. Takže toto bylo ve zdejším matematickém muzeu. No. Zde se provozovaly elektrické experimenty také, ale to, co tady je třecí elektrika, točí se klikou. Tady jsou válce, byly různé, byly ze skla, ze síry se dělali. Víme, že to může být nějaké dielektrikum u toho kartáčky, kterými se elektřina odváděla, tady řetězem šla dál. Čili elektrické experimenty se tady dělali, ale poměrně málo, protože elektrické jevy měli jaksi na ně, ne patent, ale tradičně měli premonstráti starohoští. Jo, svatý Norbert, tak ten přímo v jeho svatosti je spojena s výbojem, který ho zasáhl a zachránil. Jo. Čili experimenty s elektřinou provozovali především premonstráti. A když se podíváte, dámy pánové, když se podíváte do premonstrátorského komplexu v Teplé na Karlovarsku, který byl letos otevřen, nádherným způsobem upraven, tak tam mají ty třecí elektriky dvě. A ještě, když se tam podíváte, tak v modrém sálu je freska nástropní, bohužel se tam nesmí fotit, která ukazuje totéž, co ta téze v Krupce. Ta téze, že jednotlivé vědy jsou, skvětají, rostou pod korunou víry. No. Tak. Ano, to je taky experimenty s elektrofony, s přenášením elektrického náboje a stojí za zmínku tento elektrický, prosím, fotografii zase z premonstrátského prostředí. Dokonce
Dokonce nevypadá tak úplně zděšeně, ten, kdo se do něj pouštěl elektrické jiskry. A v Praze, tady v Klementinu, byl uspořádán asi největší experiment s elektrický totiž. Tady po chodbách Klementína, že jsou velké dvoje spletěte, všichni víte, bylo natoženo údajně 800 metrů podle některé verze řetězu, podle jiné to byl lidský řetěz a do toho se pouštěl elektrické výboj, aby každý si mohl vyzkoušet, že ta elektřina funguje. Tak. Ale zase bylo to povolen bezhodnocně, bez dalších úvah. Tak. A součástí, řekli jsme si, že v tom matematickém muzeu bylo ledacos. A ještě si řekněme, že bylo zrušeno ještě za Štěplinga po vlastně asi 100 letech provozování, po zrušení jezuitského řádu. Něco se vyhodilo, něco se ztratilo, něco, nějaké zbytky přešly do Národního muzea, to je z Národního muzea, něco je ve sbírkách univerzitních, něco zůstalo tady, speciálně ty sextanty, či sbírka byla rozptýlena, nicméně některé exponáty zůstaly. Toto je kouzelný exponát, to je hříšník. To je hříšník, je to zhýralec, tam pije něco a tak. A to se předvádělo tady. Nahoře je páčka. Když se to páčku zatáhne, tak se tam objeví Leviatan, jak ten hříšník skončí. Jo. Je to drobnost, ale asi má svůj půvab. Jsou tam lamely, že to, co, na čem se teď dělá reklama na prací prášky, třífázová teda, tak tady jenom v těch dvou fázích takováhle důležitá vysoko záchrana lidských duší. Či to je v matematickém muzeum tady. No už jsme ke konci, taky už časem, ke konci historie Klementina, už se 18. století přichýlilo při půlku, už se blíží zrušení jezuitského řádu v roce 1773 a tam a zde, kde nevstupuje, on byl členem řádu, Josef Štěplink, který vlastně teprve začal tady dělat pořádnou astronomii, opatřil se dalekohledy, pozoroval měsíc, a tak dále, a tak dále, ano. A dokonce jeho památníček, všichni okolo něj chodíme tady dole, průjezdu Klementína a darovali Maria Terezia. Či to už jsou konce té doby, kterou teda rychle už projedeme. Z prací teda stojí za zmínku z pozdní barokní doby je Tesánkův, ne překlad, ale vydání dvou knih, teda bez té sporné třetí, dvou knih Newtonových principí. Vyšlo to 1785, čili přesně 99 let po napsání, po té, co Newton ty své principia napsal. A Tesánek asi jako první tady dokonce popisuje, no, uvádí do těchto zdí, uvádí pojem elipsy. Jo, to, co Kepler po roce 1600 tady proklamoval, tak o čem se tady nesmělo mluvit? Jo? Čili až Tesánek už volně hovoří o elipsách a eliptických drahách. Jinak má to kouzelnou klauzuli cenzurní o těch dvou pánů, a to bychom se už... Prosím? 1795. Ano, 1785. 1785. 1686 vyšly ty Newtonovy principie. No a už se dostáváme do té naší skoro české historie. Jméno patera Vidry asi známe spíš
z literatury, že z FL věka. Tady máme podání Martina Růžka. To byl učitel, který zřejmě byl odán taky své profesi. No a doba už se tady končí, abychom zhodnotili. Tady nebylo řečeno, že jo, o nějakém velkém nebo významném výdobytku tady k Elementýnském, protože něco může ujít. Tak já jsem vzal práci jezuité přírodních vědak a filozofie, to byl německý jezuita a psal to v roce 1933 a 1938, to bylo přeloženo dosti špatně, a pracoval s pravou jezuitskou pílí a německou důkladností. Píše tam, že pročetl práce asi 120 autorů té doby v hlavně německy mluvících zemích. To, že Prahu zařizuje do německy mluvící oblasti, berme asi jako fakt. Jo. No a popisuje tam pochopitelně, zmiňuje se o Ariagovi, ale jinak tady odsud, zmiňuje se o jediném autoru, a to byl Karol Jón, ovšem z oboru morální filozofie, čili to se netýká toho nás, čili musíme skončit tedy trošinku dostracena a podívat se aspoň, jaké jsou dál linky, které nás spojují s touto dobou. No, je to, jak si každý se kouká na to večer v televizi, je to ta slavná řada klementinských měření teploty, kterou začal právě Štěplink a která tady, byť v trochu nestandardních podmínkách, víme, že standardně je to 2 metry nad zemí, ale je to tady přes těch 200 let se tady měří teplota. Lev na štaflích, ČVUT. Vzpomíme si na tu architekturu militaris a na čtení mezi řádky, prosím. ČVUT bylo založeno v roce 1707 dekretem císařským, ale se rozběhnout. A jeden z problémů, který byl, že jezuité skutečně aktivně bránili v rámci akademických svobod, bránili všem jiným školám, ať vysoký nebo středním. Například piaristi, což byl školský rádce, mohli uchytit ale v Panské ulici až po zrušení jezuitského řádu. A proto taky se tady protahoval rozvoj stavovské vysoké školy před kupkyně našeho ČVUT. No. Protože tady jeden z argumentů byl, proč to dělat, když tady učíme vojenskou architekturu tady u nás v Klementýnu. Nicméně v konce 18. století tady probíhala výuka, když už to nebylo v těch soukromých bytech, tak tady nalezli, zase až po zrušení řádu, nalezli tady posluchárny za Hergeta, profesora a tak, čili i ČVUT patří k posthistorii Klementýna. Za zmínku stojí jubilejní výstava. To byla ta výstava 1891, že jo? Slavná. Ta byla tady na památku první průmyslové výstavy, která byla tady v refektáři. V refektáři Klementýna, dnešní velké studovně, 1791. Potom ještě byla tam méně slavná v roce 1991. Čili to vlastně je ta živá historie. No a ve stínu toho vyššího školství tady je, že v Klementýnu zde bylo do konce samotného roku 1556, kdy tady byla založena kolej, provazalo se školství, řekněme, elementární a střední, základní školství. A akademické gymnázium, které pořád funguje, vlastně nese tu pečeť, dokonce ten emblem je nějakým způsobem odvozen z některé z pečetí tady klementinských. No. Prosím?
To gymnázium má 1556, to je příchod jezuitů. Ano, v té době, už v tom roce 1556 už se psalo o tom, kteří učitelé tady jsou a předměty. Oni začali hned, oni začali s elánem, když o tom hovoříme. Protože to byla ještě doba silně před Bělohorská, že jo? 50 let před Bělohoru, ještě tolik. Ale během krátké doby si jezuité tady získali takové renomé, že dokonce přední činitelé podobují, či reformovaní, že jo? Posílali své děti nikoli do Karlovky, ale právě na jezuitskou kopii. Říkalo se, že tam se naučí za půl roku víc, než na staroslavém učení za dva roky. Ten záběr byl obrovský, ale zase řekněme si, on je zajímavý studovat, kde se zakládaly jezuitské koleje a jaká tam zatím je, jo, mezi řádky čtená, ta linie, kdy zakládali je tam, kde byly vysoké školy a dávali tam nejlepší učitele, jo, a provozovali vzdělání, bylo kvalitnější a aby bylo zdarma. Jo. Tím řada škol, řada univerzit tady je tam dospěl k té dvojkolenosti. To, že tady v Praze se hladce přešla univerzita do správy jezuitské, to už byla jenom otázka schody okolností. Děkuji za připomínku. Ještě nám něco ušlo. V tom citátu z Vopěnky tam byly takové tři tečky. Takhle tam byly. Budeme v tom pokračovat. Díky době temná a osamocení nepřišlo na zmar semínko zaseté zde Ariagou. Tajemnými, nevědomými cestami bylo 200 let předáváno v Klementínu a Karolínu dalším a dalším pokolením žáků, až v příhodném čase sklíčilo. No, dámy a pánové, na koho asi myslel Petr Vopěnka? Kdo to byl? Byl to Bernard Bolzano, máme ho ve fotografii a tady jedna z jeho knih. Prosím, to už nepatří do Klementína, že vlastně už je to ten postepilog. Už jsme v 19. století, už jsme okolo roku 1830, cirka, kdy vyhozený kantor píše na Vysočině v Těchobuzi u manželů Hofmanových, píše povídání o nekonečnu a ani to nevydá, že jo, bratr teprve vydal z pozůstalosti a potom to teprve se naštěstí prošlo to svým životem, ale abychom se nedostávali ze Klementína, tak toto je ty jeho vzdělávací řeči, jsou to vzdělávací řeči doktora Bernarda Bolzana posluchačům filozofie na Pražské univerzitě, čili zde, tady u Salvátora, no, vydán od některých jeho uctívačů. To je kniha, to je soubor poznámek, který si psali návštěvníci, posluchači, mladí lidé, kteří chodili dobrovolně na tyto řeči, byli vždycky v neděli, no, a zapisovali se a posíšte přečíst si to, to je něco úžasného. Jak mluví o etice, o vztazích mezi rodiči a dětmi, dokonce i vztazích mezi mladými lidmi navzájem. No. To se čte úplně jak něco z jiného světa. Psáno prostě. A prostě. Prostou řeči. Ještě k tomu poslední poznámku. V druhé polovině 18. století se provozovalo speciálně umění řečnické mluvení, způsob obrazné řeči, kdy in bylo hovořit obrazně. Říkal jsem elokvence, že jo? Taky používám slovo elokventní.
ať už v ústní formě kázání, v homiletice nebo v písmené formě, se bohužel zavodné neudržovat ustálený postup, překvapovat posluchače, přijít s různými příměry, někdy i drastickými, no. Což tedy jsem se tady pokusil aspoň někde napodobit, no. A čím příměji a upříměji působí ty Bolzánovy vzpomínky psané tady, řečené zde, takže vám děkuji za pozornost. Já děkuji za výbornou přednášku a máme asi 50 minut na diskuzi. Takže prosím otázky. Kdybych měl doplnění, že ten sponzor nedobrovolný v těch obuzi říkal, moje manželka měla dvě lásky, děti a Bolzána. Dobře, povídejte. A druhou věc jsem chtěl říct, že jsem velice ve mně zarezonovalo to, že počátkem 90. let, když profesor Sousedík se konečně mohl vrátit na filozofickou fakultu, tak jsem zažil ten moment, kdy scháněl to, čemu se na chmelu říká kombajni, kteří by na tu Salamanku odjeli, ten výsadek, opisovat ty staré texty. A to je i v mém srdci teda určitý rozcestník, kdy si pořád říkám, no kdybych nedělal to, co dělám, mohl jsem sedět na Salamance a opisovat texty pro Sousedíka, jo. Takže dvě krásné věci. To je krásné. Já bych si to dovolil doplnit. Doplnit totiž k tomu Bolzánovi. Tam to bylo trošku zvláštní. On má, paní Hofmanová, totiž napsala v závěti, že, nebo oni se dohodli, manžel Hofmany s Bolzánem, že když po úmrtí paní Bolzanové, že když umře dřív Bolzán, tak bude do hrobu uležen k ní on, a obráceně tak ne, že ten, tato úmluva tady byla, jo, takový ten trium, nevím, jak to nazvat. Jo. Nicméně je pohřben na Olšanech v hrobě vedle jednoho ze svých žáků, tím vám jméno nepovím. Jo, tam ty vztahy byly zřejmě velice, velice pěkné. No a když jste dal osobní vzpomínku, já ji mám taky. Já mám taky, když jsem se uženil, tak jsem přišel, tak jsem se dostal do rodiny, která uctívala Bolzána. Ještě máme portrét babičky nějaké, která byla žákyní velkého Bolzána. A v té době mě to bylo divné, protože to už byl třetí Bolzán, kterýho jsem znal. Jo, znal jsem tady z přednášek z Bolzána matematiky. Znal jsem Bolzána, který nějakého Bolzána coučil, co byl učitel náboženství tady v Klementínu. A potom jsem znal Bolzána vychovatele. No. Pak jsem si myslel, že to je jedna tatáž osoba. Tak. On nebyl Čech ani trochu. Ono mluví, kde to vzali s Jarovcím Romanem, ale on opravdu jeho matka Rakušanka, otec Ital. Když se jede, tak najednou vidíme napsáno Bolzán. Jistě, to byla tady už naturalizovaná italská, tady bylo spoustu Italů, nakonec Vlašská kaple, tady máme, jo, tu stavili Italové, tady ta italská kolonie byla tak silná, že si ani velmi dobře představit. Ten italský institut, to byl jenom siročinec, jenom pro italský děti, že? Ano. Taky, že baroko, takhle, jo. Baroko to byla otázka především italská, rozvoj baroka, to byli italští mistři, italští kamenníci, italští štukatéři, kteří tady rozjeli, čili tam prvotní moment byl skutečně italský, že to hovoří, ale ta druhá fáze, ty všechny kaple, kapličky, kostely, co jsou tady, to už dělali místní lidé a důvod byl technologický. Že jestliže gotické kostely se stavily z kamene a kámen tesa, to musel být mistr, což musel být kvalifikovaný řemeslník, tak zdít a ohazovat, když nechám ten štuk, to už se tady ti naši lidé naučili. Či z těch italských momentů, těch italských základů, ale tím bychom se dostali dál. Ano.
Když se tady v podstatě věřilo a hlásilo zemětřesení systém, tak v dalekých dobách na východě už se věděl, že teda slunce je svědomí. Dokonce, když postupovala rekonkvista, tak tam se nějak nezískávaly, tam byly i ty znalosti v té době už. To se nějak nezískávalo. Tady byla jakási bariéra mezi těma křesťanama a těma Mohamedánama. Víte, to by byla povídání asi na další přednášky, když jste použil termín, který se snad nesmí používat, termín islámu. To je něco, co asi všichni z nás takhle nám to kroutíme hlavou. Jak je to možné, že v tom 12. století se islám takovým způsobem zepěl? Jak je to, protože většina textů, které známe, ze kterých vycházela, dejme tomu, renesance česká, nebo vůbec ne česká, ze kterých vycházel novověk evropský, vycházela z arabských překladů, no, antické literatury. Ty věci byly známy v arabských překladech. To bychom mohli jmenovat spousta jmen. Já lze předpokládat, že teda tady jezuiti a tady ty vzdělanci o tom věděli snad. Takhle a Španělsk, ano. 85 Alfonso Toledo a tam byli překvapeni, jako knihovny tam byli úžasný, jo. Potom tam Skoda, všichni začali jezdit z Anglie a z evropských zemí, začali jezdit do toho Španělska a do jiných zemí. A jednak to šlo také z Byzance, samozřejmě, že oni o tom věděli, teda věděli, že ti Arabové to měli, to je samozřejmě, to měli. Ale my jsme se to teda, myslím, jako obyvatelstvo Evropy, se to dozvědělo až později, protože tady bylo temno. Jinak informace se pochopitelně ztrácí časem, ale nakonec ty arabské vlivy, algebra je slovo arabské, že? Čili ta vzdělnost tady byla. Matematika, medicína, téměř všechno. Nevím, je otázka, jestli to nebyla nějaká ideologická bariéra ve Španělsku. Ideologická. Jestli v té době, dejme tomu 15. a 16. století, neměli... Ideologická, myslíte, no tak tam byli křesťané a Arabové. Jistě. Tam byla samozřejmě bariéra mezi nima, ale přímo u Arabů ne. Oni žili celkem ekumenicky po určitou dobu, že ano, židi, Arabové. Nějakou dobu, že pak židi vyhnali, že? A žili všichni dohromady, takže nevíme, že je třeba Ibn Sina, Ibn Rushd a tak dále. A na druhou stranu zase Maimonides, že jo? Ano. A stejně tak ty křesťanský. Jistě, bylo by úžasné. Větší kolnost, než křesťanský daleko a ti židé, kteří byli v jednání prostě z toho Španělska utíkali třeba do Turecka, že? Tak tady byla další otázka. Ano. Poznámku k tomu, že jste říkali, že to v kružnice, v tichonském systému je o tom, ale oni to v podstatě teda nejsou kružnice, protože vy si tam dáváte deferent a ten ještě dáváte mimo střed, protože při malých excentricitách elipsy můžete velmi dobře aproximovat kružnici, která je mimo osu, že jo? No a díky těm soustavám epicyklu vy celkem namodelujete jakoukoliv dráhu, že to nebyla jenom jeden epicykl, že jo, tam mohlo být i celá řada. Takže bylo možno jaksi namodelovat dráhu i dost teda kuriózní a divokou. Nicméně, ano, povídejte. Toho tichonského systému, tam se nejedná o nic jiného, než vlastně o transformaci počátku souřadnic ze slunce do země, jinak teda naprosto konfiguračně je to zcela stejný. A zase ono se to z primitivu, jako často dělá primitivně, že jsou to kružnice, nejsou to samozřejmě kružnice. Už on dobře věděl, že to jsou jako jiné křivky, že jo. A Kepler měl problém, jestli je to ovál nebo elipsa, že jo? Ano. Protože třeba tady ta Valašská kaple, to je ovál, to není elipsa. Že? Tak prosím, děkuju. Tak nějak, Hned na tom. Začněme to odzadu, od toho oválu. Ano, řekli jsme si o těch pověstech, jo? O těch pověstech, o tom, co se jde fabuluje, tak jedna z těch fabulací, která měla zřejmě za úškol, jak si
Oni měli perfektní PR, public relations. A například tady tvrdili, že Kepler použil, nebo dospěl k myšlence elipsy, ale to bylo až později, dospěl k myšlence elipsy poté, co viděl vlastně přes ulici ve Vlašské kapli, která má eliptický půdorys. Tvrdí se, to je to napsáno, mám to tady, jo. Černě na bílém. Pochopitelně není to pravda, to nesedne časově, takže to můžeme vyloučit, dát to prostě mezi ty nové pověsti pražské, nebo jak to nazvat, nebo střední pověsti pražské. Ale ta elipsa, tak já jsem si prošel dva půdorysy Vlašské kaple, právě souvisí s tímto, jednu v uměleckých památkách Čech a jednu v Krčálové z centrální stavby české renesance. Proměřit si, zda-li něco oval nebo elipsa, je strašně jednoduchý. Jo, a našel jsem, že v tom Surtmu, v těch uměleckých památkách, ne Čech, ale Prahy, tak tam to elipsa není. A v té Krčálové to elipsa je. Nebo dá se to nějak aproximovat. Jo? Zase prosím, z hlediska Ariagia, z hlediska Boha, elipsa se nedá. Elipsa je neviditelná, že tam má nulové rozměry příčné. Jo? Či to, co je, jo? Ale prostě, že se tou elipsou dá ten aproximovat. Takže skutečně dva nákresy, dva odborně udělané, vychází to jinak. No a poměřovat to v té Vlašské kapli to dobře nejde. Jedině, já jsem to sebou nevzal, bohužel, tu Krčálovou. Tam je fotka, když se podíváte na fotografii pohledu na kletbu Vlašské kaple, tak se zdá být ještě zdeformovanější. No. Čili to je k těm elipsám. Teď jsem zapomněl na první část. Ty zednice to dělali raději, teda ovály, protože píchli, kolik natočili a zeď byla pořád všude stejná. Že? Když by to byla skutečně elipsa, tak ta zeď nebyla všude úplně dokonale stejná. Takže... Ano, takhle k té Vlašské kapli těch oválnou elipsy je několik pochopitelné, vnitřní průměr, vnější průměr, jo, čili, ale ta hlavní křivka, říkám, v jednom pasovala, fitovala se, říká, ve druhém nefitovala, ale jinak oni by to ty zedníci taky mohli udělat, kdybyste tam měli dva provázky, že, nebo dva body, a dělat to provázky, ale to jim nebylo dáno. Nevíde potom úplně všude stejně plusázek. Jo, skutečně elipsy, když u těch oválů, tam se to může prostě nastavit nějaký kousek dál. Samozřejmě. Švejno, tomu nevím, ale prostě ta, říkám, pro mne ta otázka, jsem si ji položil a nebyl jsem schopen v rozřebí, protože ty podklady k tomu byly rozporné. No. A dokonce dost, jako tloušťku čáry, víc než tloušťku čáry bylo. A k těm konstrukcím pomocí různých pomocných těch epicykl a podobně, tak k tomu vezmu Komenského, musím vzít druhý brýle, kromě Komenského. V Labyrintu, že jo, asi jeho nejslavnější knize, tam říká, že to najít. Jo, tadyhle. Z Labyrintu je známý citát, když je mezi astronomy, že v části mezi astronomy, když prochází, tak říká a vidí je tam, jak lezoucí z hůru, lapající hvězdy, rozsojící přes ně šňůry, pravidla, závaží, měřidla, o čemž někteří usadíce se regule psali, kdy, kde a jak se, které scházetí nebo rozcházetí mají vyměřujíce o hvězdách. Teď. I podivil jsem se o povážlivosti lidské, že až do nebe se spínati a hvězdám regule dávati smějí.
a zachutnat, a ty to pokračuje, a zachutnat sobě také to slavné umění, živě jsem ho i sám také chápat i počal. Ale poobírav se tím, čistě jsem spatřil, teď pozor, že hvězdy jinak, než jim oni houdli, tancovali. Zda pokračuje, říká, že prostě tyhle ty konstrukce jim nevycházely. No. Že, prosím, to jsou kuželosičky, že jo? A je to transformace kuželosiček. Že se to dá přepočítat, je nepochybné. Že je to poměrně jednoduše analyticky vyjádřené, je taky nepochybné. No. No. Ale důležité bylo, co tady, jak si bylo kritizováno na té Koperníkově teorii, že ona sama může popsat logické vysvětlení, jo, elipsa se popisuje snadno, než ty různé křivky, retrográdní poje podobně, ale odpovídá to knize Genesis. Můžeme se podívat ještě na jednu věc o těch drahách. No, poznámku, že právě vysvětlit, že Mars, to je zdánlivý polib Marsu, který dělá smyčku, právě protože ty dvě planety se pojí po rozumných kříklách pouze druhého stupně, ale vzájemný vztah vede teda k takovýmhle smyčkám. Mimochodem ten obrázek je původný tam, že ta smyčka tady vzadu, ta řádka, to je pohyb Uranu, který dělá něco podobného. Tak, jo, čili to jsou pohyby, které se nedají elegantně vysvětlit v geocentrické soustavě, než pomocí těch konstrukcí, které, jak říká tady Komenskýmu, stejně nepasují jim. Tak. Ivan, já jsem jenom chtěl, že myslím, nebyl problém ani v tom starý časek, aby ti zedníci, když staví, tak si dali dva sloupky a provázek a jestli vidíte, jak takový současný zední dělá, on jede dvě lišty a jede si tam prknem a udělá vám to parádně. Čili v tomto směru myslím, že už to tenkrát mohli umět naprosto přesně. Mohli, jistě, dokonce tím spíš, že takhle se to dělalo, že i v ostaletí předtím. Gotický klenby se kreslily na zemi. A jaký jsou to prostorový křivky a vycházelo jim to? Ano, ale jestli já přinesl nakreslit na zemi provázkem elipsu a tu přinesl nahoru, to by jistě šlo. No. Na stěně určitě. No. Ale tam je, ta věc je otevřená, až tam někdo vleze a poměří. Ještě s tou poznámkou mám pocit, že v Ritchieho systému Mars lítá taky kolem Slunce, protože on tam potřeboval tu vzdálenost, až teprve Jupiter Saturn, že kolem. A máte pravdu, já vám děkuju. Ano, máte pravdu, je to tak. Mars tam taky patří, čili vnitřní planety. A to z Mars, že jo, protože tam byla velká diskrepance těch vzdálenostech, že jo. No. A jinak teda ještě jako snad zajímavo s tím, že třeba tady Klein udělal hodiny koperníkovský a tychonský a neudělal Ritchieho, že jo? Přitom Ritchie byl jaksi jeho druh nebo bratr, že jo, taky jezuita, ale není se jaksi vybodnul a radši tam udělal teda Koperníka, že jo? Takže to by, oni byli jako docela odvážní tady ty jezuiti, oni si dovolovali hodně, oni jako netrpěli nějakou úzkoprsostí, že by teda jako co bylo nařízené, to sledovali, že jo? Ariaga taky píše, že když je odsouzený heliocentrismus, tak klidně, že tam má několik tezí heliocentrických a tak dále. Jistě. Další otázky? Nejsou? Tak ještě jednou děkujeme.